To je jednoduché, protože mě pozval Jan Kraus a protože v tu chvíli mě nenapadlo, že bych to mohl odmítnout. Asi se mě bude ptát na to, jak to tady ekonomicky vypadá a pravděpodobně bude chtít, abych to řekl nějakým srozumitelným způsobem, což je vždycky pro ty lidi, kteří s tou ekonomikou zabývají, docela složitý. To mě ještě nenapadlo, nad tím bych se měl zamyslet, určitě mě něco napadne. Tak jsem takový zvědavý, což obnáší jak pozitivní, tak trochu negativní pocity, protože tohle není pořad, ve kterém bych byl zvyklý něco říkat, takže, ale zvědavost tady stále ještě je.